který se týká takových jakoby věcí, jako jenom stopáš na drňáči. Tam ráno chodíme ve tři ráno, kde si tam dáváme prostě strašný nihily. Dáváme si tam prostě ty vole uzený prapojáků. A potom chodíme do baru na pozdíčku. A když mám půjčené, nebo kaštanu ještě, vole. Jo! Takže si dáme břinovský rap. Pro všechny lidi z Břinova. Takže pojďme na to. Do your stuff.